Jako fakt? Jako fakt vlastně do Garyho. Ježiši. Ahoj, já jsem Maki a vítánka se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady budeme utíkat od SpongeBoba. Asi bych řekla, že Venda si na to vzpomněl, když si to dneska ráno po hodně dlouhý době, asi po roce, pustil v televizi. Ale já si spíš myslím, že budeme spíš utíkat jakoby z krastyho, nebo krastyho, no křupavého kraba. Jo. Já jsem si říkal, jaký krastý krab. V angličtině se to řekne krusty krab právě, no. Ono je to ten křupavej, no. Nicméně máme tady planktona, Maki, kdy jsi za ní nevšimla. Kde? No tady ježiš, na začátek. Ale tady mluví prej, že potřebuje, abychom mu pomohli získat nějakou tu tajnou formu, nebo tu tajnou recept na krabí hambáč. Tajnou formu, to by tam mě zajímalo, jak by takhle, to takhle, no. To je hrozný, jak to takhle je přesně napsaný v té angličtině, že vlastně chci říct v angličtině, no. Jasný. Yeah. My jsme v kuchyni. Ten zvuk, jak se směje. Jo, tady můžeš... Přesně hotdogy, ne? Jo. Sakra. Počkej, on to otáčí, oni se otáčejí, takže ty musíš rychle skákat. Ježiš, to vypadá zajímavě. To vypadá rychle skáču, zajímavě. Teďka tady máme hranolky, ani nevím, jsou tady fakt na tomhle místě hranolky? Nejsou jinde? Počkej. Jo, jsou. Jo. Myslím si, že... Asi jo. Jak jako, že jsme umřeli. Nevím, co se děje. To bylo nějaké... Doprčit, chtěla jsem to trošku ochcet, ale bohužel to nejde. Nejde náhodou o tom, že si musíš vybrat správnou hranolku. Podle mě ne, jenom tam nesmíš být tak dlouho. Jo, nesmíš tam být dlouho. A nebo nesmíš se dotknout oleje smaženého. Nesmíš tam být dlouho a olej. Jo, a já jsem se ničeho nedotkla, prostě umřu. No asi máš, nevím, od sebe moc nohy a prostě tam neskočíš jinak. Plankton tady opět mluví. Halo, co je? To zvládneš, tak zkus skočit jinam. Přemýšlím, jak to udělat, no. Na jinou. Dobrý. Protože ty strašně jako skáčeš pomalu. Jak jako pomalu? Nebo aspoň to tak já vidím, že jako, že já jsem hned skočila, což... Počkej, já mi hodil checkpoint už, tady je no, dobrý. Dobrý. No, plankton tady nás kouká. A tady očividně něco... Bož to spamuje, hele. Ježiš. To musíš po bublinách, které lezou nahoru, viď? Dobrý. By mě zajímalo spíš, kde se ty bubliny tady vzaly. Tady z tohohle, jak to tady vidíš, no, ale co to je? Nevím, jaký bubliny. Fuj, to a všude jsou sami dvomáčky tady. To je nechutný. Rajčátko, který vypadá, jak kdyby jsme tam vyďobali... Pecky? No, asi. Teda pecky. Tady máme teda nože. To je docela nebezpečný, kdyby to na tebe spadlo. Ty krásu, ale moc ostrý teda není, lidi. Co no, si budem, moc ostrý není. Hele, I know what to do, jump, quick jump on these patties to get... Jasně, máme se teda dostat tamhle do nějakých těch dveří. Aha, aha. Okej. Vlastně můžeš skočit až na ten další hned tady, takhle. Řekla bych, že mám opět problém, jako jsem měla teďka u Bendy, když jsme točili to si já srandu, obíčko. Ne. Vidíš mě to nahoře? Jo. Já jsem tam furt lítala směrem nahoru, když jsem vyskočila a absolutně jsem nevěděla, proč se mi to dělá, takže jsem to musela jít jinudy. Ale očividně Melissa tady má taky problém. Ty nejde nahoru to vaše animace? Nevím. Schádej, jak po takhle a pojď zkus vlézt do těch dveří. Ne. Bohužel, tak já to jdu zkusit ještě jednou. A dopředu to nejde, jo? Ne, dopředu to nejde, no chvíli jo, a pak už jedeš jenom nahoru. A nebudej skip stage? Ne, já to ještě zkusím. Zkus to, já jsem se už dostal rovnou dál a tam už máš jako prostě další jako věc. No, takže... já to ještě zkusím a pak uvidíme. No, nakonec jsem si musela bohužel skupit, koupit skip, což nejsem ráda upřímně, ale očividně Melissa, co vlastně měla s tím stejný problém, ale je zvláštní, že Vicky Maki Best s tím problém neměla. Zajímavý. Takže zvláštní, ne, kam jdem teďka? Tady máš prosím tě safe a on tady píše ten plankton, že na sejfu máš nějaký jako tlačítka a no. Musíš tam dát správnou kombinaci vlajek, který máš tamhle. Takže to je správný ten kód, jo. No, jsem tam. Taky. Jsme v sejfu, oh. Tak a kde je teďko ten tajný recept? Jak by řekl pan Krabs, prašule. Jo, to je pravda. Jinak chtěla jsem říct tajná přísada, ale to je zase v Kung Fu Pandě. Tajný recept by měl být v té láhvi, že jo? Nebo jo, on to anebo musí v té láhvi. Tajná myška věc? Co? To je jedno, to je zase z Mickeyho klubíku.
Ok, to jsem v životě neviděla. Nicméně, já teda nevím, my jsme ho asi nejspíš ukradli a teďko běžíme. Nějak jsem si nevšimla spíš, že bychom to jako ukradli. Jo, je to taky zvláštní, no. Nevím, jako, proč ho nemáme. Já teďka koukám, že v chatu Ondra neví, co má dělat, takže mu pak asi napíšeme, že se musí zaměřit na ty vlajky. Jo. Ale nejdřív tady doběhneme, poběžíme do baráčku, jo. Jaký SpongeBobovi. Vlajky. Kot. Hele, asi máme jít dovnitř k němu? No, očividně jo. Prej, there is a button to open the door, go find, make sure to avoid Gary. Máme se teda vyhnout Garymu a musíme Dobrý. Teda... Nejspíš jsme si uvědomili, že ten recept... Že ho máme doma. Ne, že ho má SpongeBob, ulitej doma. Jo, že ho jako ukrad. Jo. Ale on si ho přece nepamatuje. No právě, že ho asi nejspíš to jako... To máme nějaký tlačítko. To je ono? Nevím, jo. Jako dá se na to kliknout, ale nic to nedělá. Jo, tam se otevřeli dveře. No, taky jsem se teďko všimnul. Ne, a. Ono to je jenom na čas. Sakra, Maky, otevři to. Sakra, to se otevře jenom tobě. To není fér. Já to mám. Okay. Já umřel. Dobře, tak jo, tak pohodě. Okej, okay, ty jsi fakt jeli to. Jinak, mám tady teda Garyho, spí. Má okousenou svoji misku na žrádlo. No fuj. Je tady i vlastně... SpongeBob nemá snad v posteli můstek na skákání, ne? Nevím, pokud ale jo, možná, on má. Jo. Má tady ten můstek, do kterého vždycky vyskočí a spadne do postele a už spí. To tak to vůbec nevím. To si pamatuju, že bylo v jednom snad dílu, no. To vůbec nevím. Dobře, don't wake up Gary, I think the formula is on the Gary's shell. Vlez do Garyho. Jako fakt? Jako je fakt vlast do Garyho. Ježiši. Teďka aspoň budeme vědět, jak to u Garyho vypadá. Přitom on by tady asi měl být, nebo on nás asi sežral, nebo jak bychom to asi měli chápat. On má v té svojí mušli, má tyhle ty věci všechny, jo. Počkej, tohle je prý Garyho sliz. Co si budeme, šneci fakt jako hodně slintaj. Nebo jako slizej a to, pak se to nedá vůbec umejt. Jo no. To je úplně šílený. Teda horší jsou slimáci. Ježíš, mám proti, tady dokonce i tu kostru proti nějakou. Proti tomu hlemiště v pohodě. Tak rychle nahoru. Dobře. Jinak ta ulita je hezká. Ja, Maki, tohle to si myslím, že zrovna teda Gary neprodukuje. A co produkuje, prosím tě? No ne, takovýhle klády. No jo. Myslíš, že jakýhle klády? Jo. Cože? Já ti to někdy ukážu, když tak lidi u nás segra, když pěstuje velký ty šneky, takže to asi jmenuji, budeme muset ukázat, jak vypadá, když šnek jde na záchod v podstatě. Uděláme si o tom i někdy nějakou přednášku, Mendo, jo? I ohledně vajíček a tak. Dobře, jinak Maki, to je konec. To je konec. Dobrý, jinak z těch tří, co tady na to koukám, tak možná tu krávu jsme dělali. Nevím právě, no. Hej, ale... ono je blbý, že ono těhle těch obíček, escapeu, je strašně moc, ale zároveň, jak se to furt míchá dokola, tak absolutně nevíte pak, který jsme ušli, který ne. Takže pokud jsme už něco takového dělali, tak sorry, stává se, ale možná už to je nějaká delší doba. A jinak, ukončení příběhu, my jsme vylezli z Garyho, našli jsme tam nějaký papír. Dali jsme to Planktonovi a on si myslí, že to je ten tajný recept, ale vlastně SpongeBob říká děkuji Planktone, ty jsi našel můj lístek s tím, co chci koupit za nějakou zeleninu nebo co, že to. Jasný. Takže on vlastně tam měl v Garym schovaný, jak to říct, seznam na nákup. Seznam, on mu to sežral, jinak tohle je jako co, on Planktonce... Dostal do měc. A ta ulita takhle nejde dát pryč. A to je jenom jako ukázaný, asi jen takhle, aby to vypadalo. Okej, nevadí. Doufám, že se vám to líbilo, bylo to fajn, sice bohužel měla jsem tam menší problémy, co se týče skákání, ale nevadí, to jsme vyřešili, bohužel špatnou, na to je jedno. Koukej, jak vypadám. Já koukám na tebe. No nic, my se uvidíme dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.